Krásný štědrý den, já vás zdravím všechny, všechny, co se dneska díváte poprvé, i ty, co už jste stálými příznivci chrámu Kadven. Jestli vidíte za mnou stromeček, tak ano, dnes je 24.12., čili opravdu dnes je štědrý den. A já jsem se rozhodla pro vás připravit malý dárek a ten malý dárek je právě tohleto vánoční video a video o Vánocích jako takových. No, včera jsem ještě ani netušila, že budu video natáčet, ale volala mi Verunka a říkala mi, že by to chtělo natočit nějaké hezké video, ale už ne tak lektorské o karmě, o těch těžkých věcech, ale abych tam dala trošku příběhy ze života a věci, které jsem třeba zažila, že prý je to hrozně zajímavý. A další věc, chtěla po mně, abych tam dala sluneční energii. No, po Kozorohovi něco takového chtít je téměř nemožný, ale pokusím se. Protože všimla jsem si jedné věci, když jsem včera večer seděla a dívala jsem se na pohádku, že Vánoce mají opravdu zvláštní kouzlo. Mají neuvěřitelnou harmonii a atmosféru a určitě to není jenom v tom, co všechno pro ty Vánoce děláme, to znamená uklidit, uvařit, dárky a všechno to nachystat, ale prostě je to někde hluboce v nich. Říká se, že Vánoce jsou čas naděje, která nikdy neumírá. A když dělat dobré skutky, tak vždycky o Vánocích, a nejenom o Vánocích, ale o těch Vánocích, jsou znásobené. No a když jsem chtěla říct nějakou vtipnou historku z Vánoc, tak mě jich pár napadlo. Jedna byla ta, že když jsem měla malé děti, tak milovali dárečky pod stromečkem. A tak já jsem každý dáreček zabalila zvlášť. Gumu jsem balila, ořezávátko jsem balila, pastelky jsem balila, fixy jsem balila. Od nejmenšího dárečku až po ty větší. A pak přišly ještě babičky, takže k tomu dali další dárky. Ale protože ty děti byly opravdu malé, tak jsem pořád chtěla, aby ještě věřili na to, že chodí Ježíšek. A aby tam měli to překvapení. No, tak jsme to udělali tak, že vždycky ráno 24. jsme měli stromeček. A dětem jsme vysvětlili, že Ježíšek toho má opravdu hodně, takže ten stromeček udělal přes noc. Ale ty dárečky donese až opravdu večer. No a protože bydlím v rodinném domku a ložnice je hned vedle obýváku, tak jsem to vymyslela naprosto úžasně. 4 dny jsem balila ty malé dárečky vedle v ložnici, tam nikdo nesměl a tam byly ty dárečky na velké hromadě. A pak, když přišel ten štědrý večer a bylo po večeři, tak já jsem šla do toho pokoje a říkám, ještě Ježíšek nepřišel, musíme na něj počkat. A pak jsem šla do ložnice, tam byl nachystaný ex-manžel. Otevřela jsem okno, když jsem byla ještě v obýváku, otevřela jsem nenápadně okno v obýváku a v ložnici jsem otevřela okno a dávala jsem mu ty dárky a on je nosil z ložnice do obýváku. Takže já jsem vstoupila do toho obýváku, že se jdu podívat, jestli přišel Ježíšek a tam už běhal ex-manžel a dával mi dárek za dárkem a protože jsme neměli koberec, tak já jsem jenom a musela jsem to stihnout asi do 2 minut, aby to nebylo podezřelý. Takže jsem všechny tu kupu dárku, která tam byla, potom nasunula pod tím stromeček a řekla, vyšla jsem a říkala, děvčata, holky, už je tady Ježíšek. A otevřely se ty dveře a ty holky přišly a měly tam ty dárečky. A pamatuju si, a to je pro mě a vím, že i pro vás, ten největší dárek, kdy přiběhla k tomu stromečku, rozbalila. Je, guma, děkuju ti Ježíšku, děkuju ti Ježíšku, děkuju ti Ježíšku. A hned běželi další. No a pak se tradovalo, že když už byli větší, tak mami, a zapal úplně každý dárek, protože to už věděli, že Ježíšek není, že ty dárečky chystá máma s tátou. No a pak, když teda už byli větší, tak mi říkali, víš mami, my už jsme s Týnou věděli, že ty dárečky nenosí Ježíšek, ale vy. Ale když vás to s tátou tak hrozně bavilo, tak my jsme vás v tom nechali.
Takže my jsme tady běhali jako opravdu oslíci. My jsme to všechno takhle dali, aby si mysleli, že jsou Vánoce a že je teda ten Ježíšek. A oni už dávno věděli, protože ve školce se dozvěděli, že to tak není. No tak to bylo takový docela vtipný. No ale když se zamyslím nad tématem Vánoc, tak já bych tam chtěla říct něco trošičku jiného. A asi to, že ty Vánoce opravdu nejsou o těch dárcích a nejsou o tom nachystání, a jsou ten největší dárek, který dostáváte, tak dostáváte vlastně v tom, že uvidíte, říká se, ty skřičky v těch dětských očích. A vidíte tam, jak jsou šťastný, jak to rozbalujou, jak prostě a jenom sedíte a díváte se na to. A Barunka mi vždycky říkala, víš, mami, mě bylo vždycky divný, jak ty můžeš vědět, kde je zabalená ta panenka? Dneska už to určitě ví. A dneska bude dávat pod stromeček dárečky ona, protože mám dvě vnučky. A já vím, že si to užijou a jsou to vlastně jejich první společné Vánoce jako rodiny. Takže zažije přesně ty momenty, které jsem zažívala já. Ale zpátky k těm Vánocům. Všichni, a zejména dámy, se snažíme ty na Vánoce nachystat, aby byly úplně 100% perfektní, naklezeno. Cukrový vánoční upečeno, nejlépe domácí vánočka, bramborový salát, ať už máte jakékoliv zvyky. Tak když je to perfektně nachystané, je to úplně, to jsou ty Vánoce. Nejsou. Ty Vánoce děláte vy tím, jak se cítíte. Tím, že vás to baví. Tím, že vás baví udělat to, nachystat to. Ne, že to musíte nachystat, ale že vás to opravdu baví. A že se těšíte na ten večer a budete se dívat na ty očička, jak jsou rozsvíceny a jak rozbalují ty dárečky. A to je pro nás to největší ocenění té naší práce. Ale nezapomeňte, že ty Vánoce především dělá ta harmonie. To, jak se cítíte, to, jak se na ně těšíte. To, jak pánové pohladíte svoji partnerku a dáte jí třeba pusu na tvář, i když jste to předtím nikdy neudělali, zkuste to udělat o Vánocích. Děvčata, pokud se budete dívat na tohle video a stihnete to, protože ho natáčím ráno, zkuste trošku takovej ten stres odfouknout, uvolnit se a prostě nechat to plynout. A uvidíte, že to půjde úplně v pohodě, že to půjde samo a že nebudete muset vůbec nic dělat. A ponese se to v té nádherné atmosféře, protože dámy, vy jste srdce rodiny, ať chcete nebo nechcete. A váš partner je hlava té rodiny. A když vy rozzáříte to srdce a dáte tam tu harmonii a to srdce začne tou harmonií být, nakazíte tou nádhernou atmosférou, tím kouzlem Vánoc, celou svoji rodinu. A to je ten největší dárek, který můžete pod ten stromeček dát, protože všechno se potom ponese úplně jinak. No a samozřejmě vím, že ne všichni máme ty Vánoce tak, jak bychom si je přáli. Někomu odešel někdo blízký a odešel, protože nechtěl. Někomu odešel někdo, kdo naopak chtěl odejít. Ale je možné, že teď pod tím vánočním stromečkem někdo budete cítit bolest a u těch Vánoc to nebude zrovna to harmonické. Chci jenom říct, že i tyhle ty chvíle jsem zažila. Že i byly Vánoce, kdy jsem se snažila zachránit, co se dalo a přesto mi tam kapaly slzy u toho vánočního stromečku, protože odešel někdo, kdo byl trvalou, nedílnou součástí těch Vánoc. Ale chci říct, že nikdy nejste sami. I když máte pocit, že jste sami, i když třeba fyzicky budete sami, nikdy nejste sami. Máte mámu, tátu a jestli nemáte, máte kamarády, vždycky s vámi v srdci někdo bude, kdo k vám patří. A to, že to v té chvíli nejste schopný vnímat, zkuste to. Zkuste to nacítit, zkuste to navnímat, aby jste se propojili s tou harmonií, abyste se napojili na to, na co jsem se včera večer napojila já. A aby ty Vánoce byly opravdu o tom pocitu té harmonie a o pocitu té lásky. No a teď mi napadá ještě jeden dárek, který jsem dostala, když moje nejmladší dcera jela do Pardubic na recitaci.
tak dostala sebou 50 korun, měla ještě asi 15 korun. A šla na tu recitaci, odrecitovala to a měla samozřejmě sebou svačinku, měla sebou bonbonky, měla sebou všechno, co potřebovala. A protože měli ještě chviličku času, tak paní učitelka ji vzala do obchodu, kde prodávali pardubický perník. A tam měli perníky a ty perníky byly za 50 korun. A ona koupila nebo vybrala koníka, kterého jsem dlouho měla v kuchyni. Dneska už, protože na tu dobu vypadá tak, jak vypadá, tak jsem ho musela dát nahoru na chodbu. Ale nikdy jsem toho koníka nedokázala ani sníst a ani se s ním rozloučit. A vyhodit to už vůbec nešlo, protože to byl největší dárek, který jsem dostala. Takže nezapomeňte, že ty dárky nejsou o tom, jak drahý dárek dáte, ale co v tom dárku je. Jeden můj kamarád kupoval své manželce náušnice z českých granátů a se svým kamarádem proběhali Český Krumlov celé dopoledne, než našel ty nádherné krásné náušnice pro svoji ženu. A myslím si, že tohle je největší dárek, který tomu člověku můžete dát. Je to o tom, co do toho dárku vložíte. Ne ta hodnota, finanční hodnota toho dárku, ale co jste do něj dali. Protože toho koníka já mám pořád nahoře a vždycky, když jdu kolem, tak se na to podívám, usmíju a byl to asi za celý můj život ten největší dárek, který jsem kdy dostala. A pokud někteří z vás teď jste v situaci, že nevíte, co bude, třeba máte finanční problémy, vztahové problémy, a ty Vánoce se pro vás stávají červenou plachetkou na andaluského býka. Zkuste to vzít jinak. Jeden můj kamarád říká, že všechno je přesně tak, jak má být. A že ty nejcennější věci tady v životě jsou zadarmo. Takže ať procházíte jakýmkoliv obdobím, zkuste na chvilku vypnout tu hlavu. Pokuste se nacítit na ten dnešní den, na ten zítřejší a pozítřejší den a udělejte Vánoce i sami sobě v tom, že tam v sobě rozsvítíte tu pohodovou atmosféru, že vypnete tu hlavu a klidně si slibte, že hned po Vánocích zase se budete trápit těma starostma, který tam jsou, klidně. Ale teď na ty 3 dny dejte si nádech a výdech, zavzpomínejte na svoje Vánoce, zavzpomínejte na to, co bylo krásné, co se vám líbilo. Prožijte si tyhle Vánoce, i když podle vás nejsou úplně tak dokonalé, jaké byly ty předešlé. Ale jsou to ty jediné Vánoce, které teď máte, protože žijeme přítomným okamžikem. No a co bych ráda popřála vám všem? Vytvořte dneska ten nejkrásnější den tím, že to opravdu v sobě rozsvítíte, opravdu rozáříte sami sebe, nalaďte se na tu harmonii těch Vánoc a prožijte si to tak nejlíp, jak umíte. Není to o dárkách, není to o nachystání, ani to není o tom, jak rychle a perfektně to všechno musíte mít. Pusťte si koledy, pusťte si pohádku, udělejte si svůj den, a prvně udělejte harmonii v sobě a teprve potom můžete udělat harmonii všude kolem sebe. Protože vy, když vy nebudete v harmonii, v klidu a v pohodě, ani ta rodina nebude. A pokuste se dneska udělat nějaký vánoční dárek, který nestojí vůbec nic. A pokud to tak cítíte v sobě, zavolejte někomu a řekněte mu, hele, mami, já tě mám ráda. Hele, tati, omlouvám se, mrzí mě to, mám tě rád, šťastný a veselý. Protože když vždycky venku ne všechno je v harmonické podobě, tak o Vánocích ty lidi bývají k sobě víc otevřenější, víc upřímnější. A to je ta chvíle, kdy můžete napravit některé věci, které se vám zdají nenapravitelné a nepřekročitelné. Použijte to kouzlo Vánoc, abyste zharmonizovali vztahy, abyste si udělali ten krásný den a aby ty Vánoce byly prostě opravdu šťastné a opravdu veselé.
No a abyste se měli na co těšit, tak zítra natočím nové video a to bude předpověď na leden, co nás čeká. A hned další den bude předpověď na to, co nás čeká v dalším novém roce. No a Verunka mě ještě prosila, jestli bych tam nedala něco, co se týká keltské tematiky k Vánocům. Tak keltové Vánoce jako takové neslavili, jsme si říkali. Ale měli jiné svátky, které pro ně byly velmi významné. A slavili návrat slunce. My jsme se bavili o zimním slunovratu, to máte na to zvláštní video, ale Keltové dokázali opravdu žít. Koupili si dárky, které, věci, které se jim líbily, tak oni si je koupili. Jejich nápojem byla medovina, takže opravdu dokázali se bavit, dokázali žít a dokázali žít naplno. A my možná někde v sobě ty keltské kořeny máme. A já doufám, že dokážete otevřít tu radost, tu pohodu a tu vánoční atmosféru takovou, jaká by měla být. A kdybych mohla o něco poprosit, zkuste dneska udělat ještě jeden vánoční dárek, který nebude nic stát a který bude tak nějak z lásky. Třeba malá svíčka nebo nějaká opravdu hloupost, ale s tím, že na toho člověka budete myslet a budete mu chtít udělat radost, protože v tom dárku není jenom ta hodnota, ale především radost, kterou do toho dárku dáte. A ten člověk to vycítí a věřím tomu, že to ten člověk i pochopí. A to budou ty největší dárky, tak jako já toho perníkového koníka, co mám nahoře. A nebyl to ani vánoční dárek. Ty největší dárky se vždy dělají srdcem, tak na to nezapomeňte. Takže za chrámka dven vám přeju šťastné a veselé vánoční svátky. Opravdu si je užijte. Nadýchněte tu harmonii a kouzlo těch Vánoc, protože je tady. Já jsem ho včera večer cítila a je tady. A jestli jste ho ještě nenašli, tak ho zkuste přes to moje video. A rozsviťte v sobě to světlo té pohody, klidu a harmonie. A roztočte to v sobě a rozpuste to kolem sebe. Ať je to všude kolem vás, ať je to v celé vaší rodině. A pokud ne všechny věci teď jsou v harmonii, pokud je něco, co vás trápí a furt na to musíte myslet a řešit to, vypněte dneska tu hlavu. Na ty 3 dny si udělejte to volno a opravdu vypněte tu hlavu a podívejte se na pohádky. Udělejte si ten bramborový salát, užijte si to. A úplně na závěr, já dneska, až teď dotočím video, tak budu chystat prostírat stůl. A dneska tam dám 4 talíře. Jeden pro moji mámu, jeden pro moji nejmladší dceru, jeden pro mě. A ten 4. zůstane prázdný. Ale bude poděkováním všem, kteří tady nemůžou být, protože odešli, protože museli odejít. A v mém srdci mají pevné místo. A bude prostřený i pro všechny lidi dobré vůle, kteří pokud by zabloudili do těchto míst a zaťukali na ty dveře, tak ten talíř bude pro ně prostřený. Takže zkuste vymyslet i svůj vlastní rituál. Pro někoho, koho máte rádi, ale třeba teď nemůže být s váma u toho stolu, tak prostě nechte jedno místo navíc. Nebo si vymyslete něco jiného, svůj rituál a dejte těm Vánocům ten nádech, to trpitivé, to blikající, to vánoční. Mějte se moc krásně, mám vás ráda. A doufám, že se zítra nebo pozítří uslyšíme u dalšího videa, které bude o předpovědi na leden. Mějte se krásně, pa, pa.